Ahoj všichni, já vás zdravím u novýho vlogu, dneska je to další special vlog. Tady mega borčus, já nevím, proč se tady tak třikrát otáčí. Když já vlastně ani nechci, abyste to viděli, protože já jsem včera přijela z Londýna a dneska už jedu další trip, takže prostě jsem vůbec neměla často tady uklízet. Je dost pravděpodobný, že tady budu často vyskakovat při tom, co edituju tohle video, protože je tam spoustu nedovysvětlených věcí, které vám chci ještě říct, jo. Takže prosím, dávejte bedlivý pozor, co říkám mi tady v těch průstřizích, protože minule se mně stalo, že jsem něco řekla v průstřihu, ale někdo to nějak nepochopil a už začal osočovat a tak. Takže, teďka říkám, jo, vlog z Londýna vyjde až po tomhle vlogu, protože tenhle ten potřebuji vydat dřív, takže proto vychází teď. Teďka mám zkoušky, takže se učím, že se snažím vydávat videa tak nějak jako normálně, aby to dávalo smysl. Jo, jenom ať víte, a pokud se vám bude líbit, budu ráda, když dáte like, myslím si, že to bude sranda, že si to užijete. A no, uvidíte mě ještě v průběhu videa určitě párkrát. My jsme včera strašně brzo stávali, o 1:45, jo. A tak jsem včera ještě jako spala, že jo, samozřejmě jsem to rozpávala. Dneska už musím zase fungovat, protože jedu zase pryč. Co to bude dneska za special vlog, jo? Já totiž dneska jedu do Prahy. V té Praze budu dělat, to se dozvíte dneska. Ale půjdeme se spolu nalíčit, chci vám ukázat nějaký produkty. A doufám, že se vám tady tenhle vlog bude líbit, pokud ano, budu ráda, když necháte like. A pokud se vás nějakým způsobem zabavila, když necháte odběr, samozřejmě. Kdo to ještě neví, tak Debra Milano je dostupná ve všech DMkách. A já bych vám chtěla ukázat nějaký moje oblíbence, protože já zrovna dneska jedu na event Debora Milano. Kam mě pozvalo Riano, se kterým spolupracuju už rok asi. Říkala jsem si, že bude asi ideální se s těma produktama aj nalíčit, jo. Tak jako bázi používám samozřejmě Skin Booster, který v DMku taky je. Mně se strašně nelíbí to tričko na tom záběru. Já nemám moc ráda pore minimizery. Já prostě nemám moc ráda primery, který vám mají ucpat. Vám mají prostě zakrýt pory, protože mně přijde, že úplně zbytečně vysušujou. A přijde mi, že na té pleti je to fakt vhodný jenom na tu lokální péči, protože jinak mně přijde, že fakt je to suchý zbytečně a ten make-up na tom nedrží. Ale tenhle ten je úplně jiný. Tenhle ten vůbec není jako ty všechny stejný pore minimizery, jako je třeba Professional a tak. Tak tenhle ten má úplně jinou texturu, je úplně jiný, je hydratační. Myslím si, že právě naopak se hodí na celou pleť. Není to takový ten vysušovač, který já nesnáším. Takže za mě tady tahle báze určitě super. A co se týká make-upu, asi sáhnu po takovým vyšším krytí, protože co jsem byla v Londýně, tak se mi trošičku zhoršila pleť. Víte, z čeho mě se to vždycky zhorší? Mně se to zhorší vždycky, když používám nějaký jiný ručník než u sebe doma. Jo, že já jsem si nevzala sebou vlastně ručník na obličej, říkala jsem si dobrý 3 noci, tak to vydržím nějak. Ale já vždycky, když si ho nevezmu, tak mi se ta pleť hrozně zhorší a mám i takovou podrážděnou, teď už tolik ne, ale když jsem byla třeba tu poslední noc v Londýně, tak jsem cítila, jak mám úplně takhle červený fleky po obličeji. Takže proto volím dneska takový vyšší krytí. Myslím si, že tenhle ten make-up je fajn. Neudělávám žádnou masku. Jmenuje se teda 24 Extra Cover. A dobrý je, teďka jsem si všimla, že vlastně je tady ve spodku napsaný, že ho máte používat s tím pore minimizerem, který já jsem pod to použila. Takže to je vlastně dobrý, že vám to řekne, kterou bázi potom máte použít. Korektory mám potom na výběr 2. Mám ráda oba, ale myslím si, že každý je na jiný typ pleti, víceméně. Tady tenhle ten Formula Pura je lepší na suchou pleť, nebo ten může být vlastně na jakoukoliv, ale spíš tady z tohohle mám pocit, že na suché pleti by úplně nemusel dělat nutně dobrotu, protože on má takovou našlehanou texturu, je hodně krycí a není to jako třeba tady, jako ten druhý, který je vyloženě hydratační. Takže když si ten hydratační, vidíte to sami, jo, už takhle to vlastně můžete vidět, že tenhle ten je takovej vodovější, tenhle jako drží tam, kde jsem ho nanesl, tak tam prostě drží, tady tenhle ten se dále ještě trošku rozetřít, jako fajn, jsou fakt oba. Nově mají v DMku i značku Profusion, kterou mám taky ráda. Tahle ta tvářenka je něco jak ta tvářenka od Sheiglem, že jo? Ale přijde mi, že je mnohem hezčí a ten obal má mnohem pevnější, že ta od Sheiglemu, to když s ňou jednou cestujete, tak to se vám rozleje a už on to nepřestane tyct, ale tohle je fakt super. Tady tahle ta tvářenka je vyloženě korálová hnědá, takže já si ji dávám i místo tekutýho bronzeru, takhle na tvář. Pudr mám taky tady bude víceméně všechno od Debory, protože vám chci ukázat, co mají teďka v tom DMku. Mimochodem, koukala jsem se tam na ceny, vypadá to fakt jako dost příznivě, bych řekla. A pudr teda používám ten Dress Me Perfect, nebo nějak tak se jmenuje. Já to říkám dobře. No a jak jsem říkala, tak já teda dneska jedu do Prahy, jedu na event od Debory, kde jsem byla pozvaná Rianem, už se moc těším. Nikdy jsem ještě na eventu od Riana nebyla.
Moc se těším, protože má to být jako takový víc fancy, má tam být nějaký koncert. Jsem strašně zvědavá. Vlastně jede se mnou vlakem i Barča, krásné z baru. My jedeme spolu z Olomouce, potom se potkáme v Praze ještě s Gabčou. Ta teda spí s náma taky v tom jednom hotelu. Jsem zvědavá, co dneska ještě vymyslíme, co budeme dělat. Teď jsem použila tady tenhle ten bronzer, který vám určitě doporučuji. Jmenuje se Debra Milano Bronze Lover, mám ho v odstínu 04. Je super, je krásně pigmentovaný, takže musíte trošičku opatrně s ním, abyste to nepřehnali. Tuhle tvářenku taky najdete v DMku. Je to super blush. Vezmu si takovej zase korálovo-hnědej odstín. To je fakt super. Jako rozjasňovač použiju tady tenhle ten Top Face Big Touch, protože od Debora žádnej nemám a tenhle ten je taky z Rihanna. Mimochodem to mi připomíná, že pokud byste chtěli nakoupit na Rihannu, vyloženě na Rihannu, nějaký ty značky, protože tam je toho víc. Tam je Top Face, tam je ten Sunkist, je tam ta Debora Milano, můžete si to prostě ošahat v DMku a potom nakoupit na Rihannu, protože tam budete mít i 20% slevu ode mě. Tak můžete použít můj kód HELCA20 na tady tyhle produkty. Já vám to všechno nalinkuju do popisku. A obočí použiju tušku 24 Micro Pencil, která je totálně skvělá, miluju ji. A můžu tak asi po třetí, já ji používám po každé, co si dělám obočí, protože je úplně skvělá. No a zítra potom do té Prahy přijde moje kamarádka Sárenka, kterou už znáte z minulého vlogu, když tak vám ten vlog tady nalinkuju, protože ten vlog byl podle mě úplně super, ale strašně moc lidí ho přehlídlo, protože prostě se stane, jako jo, že nějaký vlog je třeba fakt skvělej, ale vy ho potom nevidíte, protože jenom je blbá náhadovka nebo je blbej název, jo, to je strašně zajímavý na tom YouTube, že vlastně stačí jenom blbá náhadovka nebo jedno blbý slovo v názvu a už na to ty lidi klikat nebudou a nezajímá je to. Pohodě. To je co, jako to tak prostě je, to je život, jo. Některé videa prostě nejsou tak oceněny, jak by třeba měli, protože mi ten vlog přišel strašně super, strašně vtipný. Já jsem prostě jenom zvolila blbej název a trošku mi to pak mrzelo, ale musím to brát, že tak to je a musím se jako do budoucna s tím poučit a přesně tohle to si říkám o všem, jo. I když je tohle moje práce, jo, tak furt jako testuju ten algoritmus všude, jo. Zkouším vlastně i ten TikTok, i ten Instagram. On totiž ten TikTok teďka tak trošičku mě umírá, mám pocit, ale myslím si, že nejenom mě. A to je jako, já třeba vidím, že na tom Instagramu ty videa mají normálně úspěch, mají normálně dosahy, ale na TikToku prostě ne. Na TikToku ty videa mají fakt strašně, strašně málo zhlédnutí. Pro vás jsou tohle třeba banality, ale mě to může ovlivnit jako hrozně moc věcí, že? To, že vlastně to, že jsem aktivní na těch sítích, tak to mi přináší dosahy, jo? To, že vy na to koukáte. Když já nebudu aktivní, když já nebudu nic přidávat, tak asi vás nebudu zajímat, jo? Vím, že mi někdo z vás psal, že jste se koukali furt na starý videa, ať už prostě konečně něco vydám, což se bude strašně hezký. Takže když prostě člověk nekrmí ten algoritmus tak, jak by měl, nebo tak, jak ten algoritmus to po něm chce, tak většinou ty videa potom obecně dosahy nemají. Takže já čekám, až mi to u YouTube teďka odpustí. A taky doufám, že mi to odpustíte vy, ale já už jsem vám to říkala prostě, jak to se mnou je. Jsem se prostě jenom cítila blbě a teďka taky jedna kamarádka mi říkala, nekoukám na tvoje vlogy, já koukám jenom na hol, natoč hol. No já bych ráda natočila hol, ale prostě když se necítíte ve svém těle dobře, tak to je strašně těžký nějakým způsobem. Už mám tady tuhle tu paletku, zároveň i tady s tím bronzerem, která je úplně skvělá, taky je v DMku teďka nově. Od Profusion, vidíte, že já ji používám pěkně, hlavně ten stín. A je fakt dobrá, když se to všechno teďka tak jako pokazilo, nebylo to vlastně, no jako teoreticky to bylo mojí vinou. Záleží, jak to berete, že? Protože já jsem ten člověk, co si nehlídal prášky a nehlídal si, kdy má chodit na ty kontroly, že? A to je jedno, já se do toho furt nechci jako vracet tady do tohoto tématu, jo, ale chci prostě říct, že jsem se necítila dobře a to je důvod, proč jsem nenatáčela, že bohužel se tohle teďka stalo, ale už se mi to zlepšuje, tak buďme rádi a makejme prostě dál, to je všechno, co já můžu jako dělat teďka v tenhle moment. Nevím, proč mě svědí nos. Teďka použiju tady tenhle ten stín v tušce od Debory, který tam je taky, mají ho tam ve všech odstínech. Panebože, tohle to je must have, tohle to je opravdu věc, kterou musíte mít. Já ho mám strašně ráda, já mám tady tenhle ten odstín 02, který používám fakt dost často. Mají tam strašně moc odstínů, mají tam zelený, modrý, hnědý, černý, všechny barvy. Tohle to vám opravdu doporučuji, je to super věc. Když se vám s tím prostě nechce moc patlat, tohle si určitě kupte. Jsem použila tady tuhle tu Top Faceku, kterou mám taky strašně ráda. Tu se ženete teda na tom Rihannu. Že to je prostě k tomu, já vím, že se k tomu furt vracím, že u toho líčení vlastně řeším furt to samý dokola, ale jsou to věci, které jsou v mém životě momentálně aktuální a myslím si, že bych je s váma měla řešit tak, jak doopravdy prostě jsou, jo. Ne, že si budu hrát na něco, co nejsem.
jak to někteří rádi dělají, rádi, vy si to asi ani neuvědomujete kolikrát, ale hodně influencerů si hrajou na něco, co vůbec nejsou. Hle, ono je samozřejmost to, že budete vždycky vidět jenom to, co my chceme vidět, ale on je potom rozdíl, že si to někdo třeba přikrášluje, nebo vám lže, protože ty lidi třeba nasadí masku, pak svým fanouškům vyloženě opravdu lžou a nevadí jim to. Já vám nelžu, já vám řeknu, jak to prostě všecko je, že mě to štve, že to takhle je, že teďka jsem s tím smířená, makám dál, jsem něco zhubla, takže prášky zabíly, takže super a jedeme prostě bomby dál. A kolikrát se fakt třeba divím, když někdo negativně strašně komentuje někoho, kdo je vlastně úplně normální, někoho, kdo není vyumělkovaný, někdo, kdo nemá žádný plastiky, někoho, kdo nemá žádný prostě zákroky, jo, obecně. A já si myslím, že je v pohodě dělat něco se svýma nedokonalostma, který ti vadí. Já si myslím, že to je v pohodě, ale přijde mi, že v poslední době je toho nějak hodně. A že i vás to nějakým způsobem ovlivňuje. Takový zajímavý poznatek, že já už nějakou dobu předtím jsem přemýšlela, že bych šla na narty. A přemýšlela jsem nad tím třeba, jako já nevím, půl roku jsem si říkala, jo, tak já bych si šla prostě dát, píchnout drty nějak do přirozena samozřejmě. Teď já jako, ale potom půl roce jsem se jako začala přemýšlet, říkám si, to u někoho viděla na spolupráci, říkám si, helčo, a můžeš mě říct, kdy jsi začala pochybovat o svých rtech? Můžeš mě říct, kdy ty jsi měla někdy pocit, že tvoje rty nejsou dostatečné, nebo že bys z nich měla pocit, že musí být jiný? Já jsem si vlastně zamyslela nad tím a došlo mi, že já jsem vlastně o svých rtech nikdy nepochybovala. A začala jsem, až když jsem viděla u ostatních, všichni chodí na ty výplně rtu, tak až ten moment jsem začala o svých rtech pochybovat. V té době mě to nikdy nenapadlo. A právě proto mám pocit, že i vás tohle to musí nějakým způsobem ovlivnit, protože to ovlivňuje i mě. Já jsem přemýšlela, že bych fakt šla na výplně rtu, i když na tom není vůbec nic špatného. Myslím si, že moje rty, jako kdyby byla ta výplň, tak by to bylo určitě lepší, ale i takhle si myslím, že jsou pěkný a jsou v pohodě, tak prostě proč bych měla chodit na nějaký zákrok. Jako já neříkám, že třeba fakt jako nepůjdu, že se třeba to moje smýšlení nezmění třeba za půl roku, jo. Ale já třeba mám už nějakou dobu pocit, že já vlastně nic takového nepotřebuju. Tak proč nad tím vlastně vůbec přemýšlím? Nikdy v životě jsem o tom nepochybovala. Někdo mě do otázek napsal, jestli uvažu plastikou prsou, tím jak jsem zhubla, že jakože, že mi trošku vlastně visej. Já jsem mě říkala, co? Plastika prsou je úplně to poslední věc, co bych já řešila. To, že někdo má nedokonalý prsa, neznamená, že musí jít na plastiku, nebo že nad ní musí přemýšlet. Mně přijde, že nějakým způsobem jsou tak strašně normalizovány tady tyhle ty zákroky. Já prostě si myslím, že úplně každá nedokonalost na všech se přece nemusí řešit. Každý jsme nějaký. Já chápu, když tam ty lidi chodí, když jsou s něčím nespokojeni oni sami, ale nemyslím si, že je v pořádku jim to předhazovat od někoho, jako aby jim to někdo předhazoval, někdo cizí. Že jako hele, a víš o tom, že jako nemáš dokonalý prsa. Hele, a víš o tom, že nemáš jako dokonalý nos. Já nevím, no. Já to prostě vnímám asi trošku jinak. To je život na sociálních sítích, jo, ale tohle to si myslím, že dělají i lidi třeba v reálném životě, jo, že se to netýká jenom mě. Ta normálnost se vlastně strašně vytrácí a pak když vidíte někoho, kdo je přirozený nebo nějakým způsobem, já zase sebe nechci dělat jako, že ostatní holky jsou takový a já jsem jiná. Ne, tohle to určitě ne, já to úplně nesnáším, když to někdo dělá. Dělejte si, co chcete, abyste se cítili dobře, je to v pořádku, běžte klidně na ty operace, ale nemyslím si, že je v pořádku to normalizovat. Já to takhle vnímám, myslím si, že prostě pokud někdo tam chce jít, ať jde, pokud někdo nechce, nejde, nazdar. Už mě to mluvení dneska nějak nejde. Narty jsem použila tady tuhle skvělou krásnou rtěnku od Deborah Milano. Milano Red v odstínu 10 SPF 15 má. Jsou to ty nové rtěnky, co jsem dostala vlastně v tom velikém balíčku. Pokud byste chtěli znát takový jako nude odstíny, které já mám ráda, určitě to tady tahle desítka, pak mám ráda 03, 02. Ta je taková spíš do fialova, do studena, ale všechno to jsou vyloženě nude odstíny, takový jako lehký. Mně totiž přijde, že mě ty výrazné rtěnky tolik nesluší. Spíš mě vadí to, že se musí člověk furt hlídat, když má výraznou rtěnku. Takhle vypadá odstín 03, takže já si radši dám nějakou nude a mám klid. Jakože já chápu, že třeba k těm plastikám to může být teďka trošku kontroverzní. A to, že má někdo nějaký nedokonalosti, je přece úplně normální. Každý z nás má nějakou nedokonalost. Já vím, že je to kontroverzní, že třeba hodně lidem se to nebude líbit, co jsem teďka řekla. Já neříkám, že třeba za rok, za dva se mi to myšlení nezmění, nebo že třeba naopak nebudu chtít nějakou plastiku, protože já sama vím, že už jenom tím, že jsem zubla těch prvních šede, tak jsem měla úplně strašně povolený břicho a to jsem furt měla na dva, nebo obezitu furt. Sama vím, že pravděpodobně na tu abdominu plastiku budu muset jít, až zhubnu tam, kam prostě budu chtít a uvidím, jak ta kůže bude vypadat, jestli bude
taková nebo maková, jestli špatný nebo jestli to bude v pohodě. Uvidíme, myslím si, že to v pohodě nebude. Ale prostě až ten moment se rozhodnu, jo, a teďka nebudu přemýšlet dopředu. No, takže tohle je můj dnešní make-up s produktama od Deborah Milano. Najdete teda v DMku. Jsou super a doporučuju. Pro mě je Deborah Milano opravdu bezkonkurenční značka. Myslím si, že je to nejlepší značka, co na Rianu vůbec mají. Takže jsem strašně ráda, že se dostala do DMK. Můžete si ju i vy třeba jenom prohlídnout, vyzkoušet a podívat se. Ještě přejedu do DMK, protože tam potřebuju natočit jinou spolupráci, jinou firmou se Sebamedem, ale říkala jsem si, že bychom to jen ukázala, když tam teda pojedu nějak asi zlehka, protože jako upřímně natáčení na veřejnosti je pro mě... Ježiš, můžu tak špinavý tričko. What? Z čeho to mám tak špinavý? Hej, tak jsi normální. Z čeho to mám? Být doslova, já jsem se v něm nelíčila v tom tričku. Ale, no, že prostě natáčení na veřejnosti, to je peklo. Jako to je peklo, já vám to řeknu tak, jak to je. No, takže uvidíme. No, a nenatočila. Takže my už jsme tady s Barčou ve vlaku. Čau. A jdeme do Prahy a jdeme si něco objednat. Máme hlad. Máme hlad. Jo. Dejte nám hlad. Tak, mám tady obídek. Influencerky. Jo, tam má tady nějaký. Já jsem si objednala ty knedlíky, oni jsou fakt dobré. Já jsem měla minule, pak ten dortík a Barče si dala salát, protože neměli to, co chtěla, no. Ten wrap. A dali jsme si obě dortík, já jsem si dala na doporučení její doporučení, tak jsem mega zvědavá. A cappuccino. Tohle je ten Caesar salát, je to maso. Tři plátky masa. Ale já mám dobrý oběd. Čau. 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 Už jsme došli na pokoj. Vám ukážu koupelnu. To je taková jako hodně obyčejná. To nevím. Nevím, no taková obyčejná, ale v pohodě. Obyčejná, ale v pohodě. Pak je tady takový krásný zrcadlo. A takhle ten pokoj vypadá dál. Je tady taková krásná velká postel. Tam má Gabča přístylku. To je velká postel. Že? To je tam se vlezem baru. Tam by se zvazla i ty Gaby s náma. No to jsem to říkala, že to je prostý skrýnka. Je tady televizka, je to taková hezká skřínka. Je to tady taky je to pěkný, takový načí. To je hezký. Od Barčí jsem dostala protialkoholní lék. Baru, řekneš nám prosím tě, co to je? Popíšeš nám to? Alkoholik Barča právě má triky, jak to zamaskovat. A ty etanol jsme pořídili, nebo já teda. To mám na doporučení kamarádky, protože ty bylinky v tom obsažený ti ochrání játra a jakoby líp střebáváš ten alkohol. Jo, takže díky jsem se vzala taky. A že i ráno jsi fresh. Vlastně potom. Tak to se zvědává. Já taky, teda respektive, záleží kolik to vypiju. Ale fakt to fungovalo mě na tom majalesu. A to má celá velký tyto bolky, ale právě. Jsou velký. Hej, nemám ráda červenou chrtěnku. My jsme hate club červených chrtěnek, že Baru? Zakládáme hate page na červenou. Ale jakože... Já miluji červený. Ne, já tam mám ráda červenou, ale já mám pocit, že se to všude omatle, otiskne, víš, jako se to musíme hlídat, ne? To je hned. To mi právě nechce to hlídání. Jako, tak tohle tady... Je, ahoj! Ahoj! Co to hodilo? Počkej, tady mám tu červená, bílá. Mám červenou rtěnku, jo? Jinak nic teda. Já mám červenou rtěnku. Já jsem mezi váma jako stařecký svetr. Holky mi řekly, že jsem stará v tom svetr. Ne, já jsem mezi váma jako taková poleva, takový krém. Mezi červenou pozor, marmeládu. Nesnáším já nesnáším krém. Krém, to je mokrý, to je, není dobrý. Gabče je mokrá. To tady, ten nejstarší, tady největší oplzlón. Ještě Elon Fit, ček, mám takhle mašličku pěknou. Na culíku, pak jsem si vzala tady tenhle ten takový přehoz, černý šaty, zlatý řetízek mi půjčila Gabča, zlatý naušničky, zlatý šperky a mám takový šlapky. A ty tejpy jsou fakt vtipný, no, ale musí zůstat, no, tak bohužel. Tak, už jsme tady, jdem dovnitř, do posilky. Já to dělám do Rio, už nebo to mám dělat. Počkej, tak já to dělám na vlastně, ježiš. Jaj, holky, influencerky in the wild, jako jo, to je těžké. Já to nestíhám, pojďme to. A teď nikdy řekla, to je umělý. Kámo, nemůže být první, to tak. No, právě, tak počkej, tak ještě do mě. Takže tady jsme si dali papáni, tak tady na pětku a otoč to. No, ty vole, to bude mít obrovský pusy. Pusy? Tak,
Tak my jsme si s Johankou udělali, já jsem toho sama tady. Kde jsi to vzala? Jak si to kýst? No, jako ten pán, u toho velkám stoločku se netvářil moc nadšení, když jsem řekla, že si můžu říct další dvě. Ale ne, ale ty jsi vzala z velká. On řekla na baru. Aha, mě je teda. Třeba neměla makronka, teď se na ně koukám, že možná ani nebudu. To vypadá dobře, to nemáme nikdo, ne? Ne, to je úplná nový. Tak protože tam je lift. Oceňujete, že jsem to chytla ten vy? Výborně. Samozřejmě. Takže zašli jsme na drinčík, jo? A počkej, jo, ty ho máš tady, mojito. A dívejte si, co má Barča. To je super drink. To je jenom jakože to je taková ta duchovcovská, aby to nehořilo. Dobré ráno, osmíme, děvčátka naše. Marče mi to namluví. Dobré ráno. Jdem se napopat. Takže já už jsem se takhle převlíkla, mám na sobě šaty, moje obyčejné boty a vyrážím na kafe s Aničkou Ladýřovou. Tak já už tady mám Aničku a sedli jsme si tady do póla. Anička si dala pistáciový croissant, který jsem říkala, že je teda mega dobrý. Já jsem ho měla minule, když mi donesl Filip. A pak jsme si dali ledový kafe, ona má ledový latečko a já mám ledový kapučino. To jsem nikdy neměla třeba, ledový kapučino. Taky tak, ne, jsem tak jsem mega zvědavá. Tohle taky mám dobrý. Jo, super. Jo. Tak už tady mám konečně Sárinku. Čauky. Tak schválně uvidíme její reakci na pokoj, jak se jí bude líbit. Jo, hnedka tady. Víš? Jestli tady už někdo byl, tu plízeček? Nevím, no, pojď se podívat. Na zemi, že? Neuklidili to, že? Já to ještě nebylo. Jo, ale zrcadlo pěkný. Pojď se prvně pojat, no, ale ignoruj ten bordel, jo? Jo, jako, je to pěkný, zámecký. Třeba holky tady nechali prostě rozdělaný postele, jako. No a toto je moje, to je, jak jsem se líčila, než jsem letěla, no. Ale jinak jakože hezký, jo? Jako jo. Podívej se na koupelnu, schválně, mě se podívat. Mně přijde takové, že se sem vůbec nehodí. Jo. Do takového pěkného historického pokoje a... To ta hodí. Hodí se tě to. Jo, dobře. To už je večer, jo. My akorát vycházíme do restaurace, která se jmenuje Gangnam. Je to tady kousíček od nás. A já jsem nevlogovala, protože jsme byli celou dobu v Half Price, prostě v podstatě. Já jsem hráči dělala taky a modní rád. Ano, přesně tak. Ale já bych vám to v tomhle tom vlogu chtěla jako ukázat, třeba zítra, že bych jenom, já to jenom jako ukázala, co jsem si objednala, teda koupila. Taky holnouči. Mám na sobě i jedny šaty, co jsem si koupila, to jsou fakt pěkný. Plus jsem si koupila nový biker shorts pod ty šaty, protože jsem měla tak odřený stehna, že to neslo. Takže vyjde na tohle pravděpodobně, nebo určitě na tohle přijde, vyjde zvlášť haul, takže nebojte se. Neošidím vás o ten half price, ale udělám to do dalšího videjka. A převlíká se to ještě u pokladny. V tom half price. Proč ne, a paní pokladní úplně hleděla, jako co to je. A smála se, ale dobrý. Takže my jdeme do té korejské restaurace a pak vám dáme vědět přesně, jo. Jaká byla. Ale věřím, že to bude dobrý. Má dobrý recenze. Ale docela drahá. No. Uvidíme. Tož Praha, no. My jsme zjistili, že je to tady úplně extrémně drahý, ale i tak si jako samozřejmě něco dáme. A jsou tady sami Korejci a hraje tady K-pop. A já jsem si chtěla dát, protože jako jsem chtěla kuře samozřejmě, ale dívejte se, jo, třeba tady kuře se zeleninou a sýr v palivé omáčce, grilované na horké plotince 600 korun, jo. Korun. Takže já jsem si říkala, že si dám tady toto, že to je ještě tak jedinečné, ochucené kuře s medovým oligosacharidovým zeleninovým kuřením. A tady mnou bylo omáčko, posledná na velice pro smažené kuře. To nevím, co znamená, ale to nevadí, ale je to 305, tak to si dá. Vidí, potom jsem si vybrala tady toto a Sarinka si dá tady tenhle hroznový džus a já si dám tady ten hruškový. Dívejte se, Sarince už to donesli, ona si dá ten pork cutlet a dívejte si, jak to má úplně luxusní, jako se zvědává na to svoje. Mě donesli takový salát a Sarinka má toto. A to je fakt jako, to je moje porce, to je moje porce, to, já víš co, já mám pro těch 100 lidí. Jo, jo. A já mám... podle tvých sledovatelů bys měla sníst jenom tohle. Já mám pro jednoho, no. Dobrý, dneska to vychází. Já říkám na těch zbylých 99. Tak, konečně už přinesli i to moje a to vypadá úplně luxusně. Tam jsi, to je asi mandle. Jo, promiň, už musím jít jíst. Musím jíst, sorry. Good morning, my vás zdravíme takhle z výtahu. Já jsem vám úplně zapomněla dotočit to hodnocení ty korejské restaurace, ale to nestihneme. Musíme na pokoj. Ne, my to nestihneme. Dobře, tak jdem na snídaní, my vám to potom řekneme. Bylo to dobrý. Ale hodně sladký.
No, musela jsem se přesunout k jinému stolu, protože tam už mě bolely z toho záda, protože já už u toho počítače sedím asi 4 hodiny a furt edituju, jo. Ale chtěla jsem říct, že tu korejskou restauraci jsem nezhodnotila, nevím proč, nějak v tenhle vlog, nějak mě to vlogování nechytalo, ale víte proč? Já mám, protože když se mnou je tam někdo jiný, tak mně přijde spíš, že já ho jako i otravuju tím, že tam musím vlogovat. A neříkám, že Sárenka mi řekla, no natáčej mě, nevloguj mě, ne. Ale obecně, když tam je někdo se mnou, tak je mi to taky trošičku trapný. Proto se mi občas stane, že tady v tyhle ty vlogy, když tam je se mnou někdo, tak tolik nevloguju. Takže jsem chtěla jenom takhle vám tady se ospravedlnit za to, že tady dodávám furt tady tyhle ty dodatky skrz ty moje vstupy. Ale myslím si, že bych to měla jako všechno ty tak jako doplně, ať ten příběh máte celý. Každopádně, co se týká ty korejské restaurace, jmenovala se Gangnam, byla na Praze 2, myslím, že to bylo, a bylo to tam fakt hezký, hrál tam K-pop, bylo to tam příjemný, obsluha příjemná, v pohodě. Já jsem se objednala to kuře, já jsem úplně nevěděla moc, co to bude, a bylo to strašně sladký, ale že strašně, to se normálně nedalo vydržet. Já jsem byla úplně v háji, Sarenka mi musela dát ještě kousek rýže, protože já jsem to potřebovala něčím neutralizovat tu pusu, asi ne úplně přeslazenou pusu. A ještě to sladký pití, já jsem ho ani nemohla vypít, protože to bylo tak strašně sladké, si nedělám srandu. V životě nezažila. Ještě když tam bylo těch, já jsem říkala, že kdyby k tomu byla rýže, bylo by to 1000x lepší, protože ty hranolky tam bylo 10 hranolek, strašně málo, což je jako dobrý, to červem, ale kdyby to nebylo aspoň tak sladký, jo, tam bylo potřeba něco, co by to neutralizovalo, tu chuť toho sladkého, ty sladký omáčky. Takže mě by se k tomu třeba hodila rýže, ale bylo tam 10 hranolek, strašně málo. A právě proto to bylo strašně sladký a nebylo nic, čím by se to dalo neutralizovat, takže to bylo takový, že už bych si to asi nikdy nedala. Neříkám, že to bylo špatný, ale blbě zvolená příloha za mě. A Sarenka si jinak jako pochutnala a byla spokojená, no. Ale bylo to tam dražší, takže zvážila bych návštěvu. Ale bylo to tam fajn, jo, říkám, ale já jsem se svým jídlem nebyla úplně na těch 100% spokojená. Takže snídaňka. Já mám tady třeba takový menší realityček, jo, teďka jsme jdeme z fitka a je to do strašného kopce po schodech a mám tepovku 150, ale zvládli jsme to dobře. 106. Zánika má 106, já 150, ještě moc. Ale dobře jsme to zvládli. Jo, skvěle. A jak se ti líbilo ve fitku, Sáry? Dobrý, super, pěkně to tam bylo. Jo, fitko bylo pěkný, jmenovala se to Victory Fitness? Mhm. Nebo Victory Gym, ano. Praha 2, že? Praha 2, to jsou Vinohrady. Takže na Praze 2, Victory Fitness, bylo to fajn. A teď jdeme do hotelu se osprchovat. A pak jdeme zase na nákupy. A ukážu vám asi ten half price. Jo, to ukáž. Že? Že to musíte vidět, co jsme koupili pěknýho. Takže my už jsme akorát na snídaní. Takový hezký plný kalíšek. Já jsem úplně hrozná, nevím, proč tady ten vlog bude mega flákám. Prostě nenatáčím vůbec, Sáry. Nevloguju. Tak odpočíváš. Odpočívám, no. Užíváš si to. Užívám si Prahy a nevloguju vám. Takže mi to trošku mrzí, ale chtěla jsem vám říct, že my teďka se stěhujeme na jiný hotel, protože tady zůstáváme až do pondělí, protože mě pozvali z kina M Lounge, co to myslím jmenuje, na Chodově, že mají nějakou jako otvíračku, takže že mám jako přijít, že budou pro mě to teda OK. Bylo to mistrovství světa. Já jakože jasný, tak protože jsem tady už jako vlastně o ty neděle, tak jsem říkala, tak zůstáváme do pondělí a uvidíme, no. Takže jakože se stěhujeme prostě na jiný hotel, tak tady uklízíme a předtím půjdeme do fitka. A to fitko je hnedka 3 minuty od hotelu, takže by to bylo super. Já tam jsem ještě zavolala, jestli tam můžeme u nich schovat ty kufry. Takže tak. Ať víte, že se stěhujeme. No, takže tady proběhla trošku změna, jo. Já stejně stopnu televizu. Písničky. Tady proběhla změna. My jsme nakonec šli do toho stejného fitka, jak jsme byli včera, do toho Victory Gymu. Protože Sárenka to nějak spletla, nějaký ten Google vyhodil blbě, nebo to bylo zavřený to fitko, teďka si nejsem úplně jistá, ale vím, že nakonec to fitko žádný 3 minuty od našeho ubytka nebylo, takže my jsme se nakonec rozhodli, že půjdeme do toho stejného fitka, schováme si kufry na recepci, půjdeme do toho stejného fitka, vrátíme se pro kufry, půjdeme do nového hotelu, osprchujeme se a je hotovo. Takže tak. Takže schody z fitka opět zdolány, jsem na sebe pyšná, protože to jsou fakt nějaký úplně crazy schody. Ne, není to tak hrozný. Nebylo to tak hrozně, dneska jsme zvětšili nohy
A tak to šlo trošku stěžka, ale dobrý, zvládli jsme to. A teďka si jdeme do hotelu pro kufry a přejedeme do toho dalšího hotelu. Tak, my už jsme došli na ten druhý hotel a koukejte se, jo. Tady prostě je takhle patro na postel, schůdky. Tady máme obýváček, televizku. Počkej, jsem si někde vyzut. Tak schválně koupelna, co zvědavá teda. To z kartu do toho držáku, aby se dalo rožnout. Ježiš, zase šoupačky. Ale se to teda rožnout nejde. Ta televizka pěkná, jako velká. Jo, už. Že tady máme takhle koupelnu, záchod, jako je moc hezká, takovou bych chtěla mít třeba doma. Pěkná, taková, normální. Myslím, je hezčí, jo, než pěkná. Tam v tom předtím. A tady jsme dostali nějakou kosmetiku, přesně. Kosmetika. Jo. Dobrý. Ručníčky. Jo, jakože pěkný. Akorát ty šoupačky, ty jsou prostě prokletý. Tři. Jo, lžička. Aha. A nějaký, jo, na lesk. Nějaký na boty? Na boty. A minibar je tady také? Chceš taky otevřít? Aha, ani no, tam není. Lednička. Takže jenom lednička. Dobrý, to vypadá pěkně. Tak se pojď ještě nahoru. Je to teda hotel Prague Star, jo? Na Legerově ulici. Pěkný, tady je to jak nějaký... Jeee, my jsme dostali Haribo. Fakt? Jo. Krásná, že? Taková moderní úplně. Tak, fakt je nějaký byteček jako pěkný. Zásadná cesta. No, přesně. Pro dva lidi. Přesně, skvělý. Co? Dobře, tak jo. Takže teďka už jdeme z hotelového pokoje, jdeme na oběd, jdeme do lasagnerie. A že jsme se ještě osprchovali, nachystat to. A večer potom půjdeme do toho kina, tak se na to mega zvědavá. Jak můžete vidět, jsem namazaná, SPF musí být. A těším se na lasagne. Dívejte se, já jsem si objednala bolognese lasagne, tady mám marakujovou limonádu a Sarinka si objednala co? Quattro formaggi a bezinkovou. A bezinkovou. A já mám marakujovou, to tady fakt krásný. Takže vyrážíme do kina. Nalíčila jsem se nám vlastně černý šaty. Tak se těšíme, má pršet možná. Tak už jsme tady v kině. Konečně jsme dali gól. Tak fandíme tady, já už je docela zima, už tady blízka, ale... Je to fakt napínavý, poslední minuta, jo, musíme to dát, a to zvládnem. Jdeme do toho. Vyhrajeme, že jo? To je masakr. Daně, jo. A prostě prosím, ať je to lepší než v tom Alkušovi. Prosím. Máme jsou tady jogurtíky. Co to je? Maso kuřecí? No. Ty brďo. Paličky. To je opečený chleba nějaký. Mm-hmm, to tady mají ten omáček. Tady je teplý jídlo prostě vedle sebe. Tady mají majknedlu ve vajíčku. Fazole, brambory, smažený květák, kukuřice, risotto, vtf, nudle smažený. To je ovoce. Zelenina, tady jsou nějaký pomazánky, sala, hele, mají vlašák. Jo. Uh-huh. Tak tady je to o něčem jiným, trošku ten výběr teda, dívej se, to sladký jenom. Ty krása. Nějaké bílé rolátka. Bublanina. Tady nějaká. A tady máš ty krása, ty se tím přeplněný. Jo. Vábovka, no to nebude asi domácí teda. Tady je pečívko. Že koukejte, co jsem si všechno dala, tady prostě ty snídaně jsou trošku o něčem jiným, že, Sary? No to jo. Trošku, jako. Rozhodně.
větší výběr, a vypadá výběr. To i lákavě. Ano, připadá to mnohem líp, no. Hmm. Jako za cenu. Tak schválně řekni, co jsi zdala. Jo. Co tě zaujalo na první talíř? Tak já jsem si dala vajíčka, jako vždycky, vždycky zkouším prostě teplý vajíčka, pak tady mám nějaký vepřový, nevím, nějaký páreček. Toto nevím, co je, to nějaká smaženka, kukuřice a fazole. Já mám asi tady nějaký fazolky na cibulce a slanině. Potom tady nějaký, nevím, špekáček, klobáska, párek. Dušená zelenina na másle, ochutnám jeden ten květák osmažený, potom asi balkánský sýr. Zeleninka a taky vajíčka jsem si dala. Vajíčkové queens. No a domů jsme dojeli úplně v pořádku a vylet to byl fajn. Takže já už teďka zase se přesouvám na povinnosti do školy. Budu se učit. Mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu ráda, když dáte like a když dáte odběr. Pokud se vám náhodou přišla taková nepříjemná v tom vlogu, vězte, že to nebylo nic. Jenom prostě asi jsem se necítila úplně nejvíc fresh. A když to stříhám tak zpětně, tak to taky tak vnímám, ale nikdy nějak jsem se necítila jsem se během toho výletu nějak nepříjemně, jenom z nějakého zvláštního důvodu. Vždycky, když jsem natáčela, tak jsem mluvila strašně monotónně, nevím proč. Takže jenom abyste věděli, že to nebylo vyloženě kvůli ničemu. Mějte se krásně, děkuju za koukání a uvidíme se příště. Pa, pa.